Čauky mňauky, zdravím vás u našeho 7. vlogu, já jsem Denny, tamhle se houpe Kubí, tamhle máme Davida a já se jdu sklouznout. Klouzi, hop, jsme dole, David leze také dolů, Kuba Kubikula asi mastí. Sam chce spát, pojď, jdeme tě pohoupat jako v kolébce. Ty vole, nechápu, jak takhle mimina můžou spát, ty vole. A jak víte, tak už v 6. vlogu jsme říkali, že pojedeme koupit sem na Jelení cigarety. Koupili jsme. To jsme koupili. Chcete je vidět? LM. Cigarety. A ukáže, jsou plný. Jsou ještě nerozdělané. Tak já je rozdělám. Ne, Mám tu. teďka jsi měl. Buď tam, Davide. Jdu za tebou. Stačí. Davide, natoč se. Ahoj lidi, tady čus sobrus, tady Dave. A točej mě, ani se chvilku budou zapavit se. Ha, čumte. Zatím nic, no. Kubí, pojď tam se roztočit. Rozhou. Kuba dělá, že spí. No. Kluci, útok. Kubíku. No, takže lidi, teď jdu slíz z toho dolů. Kubi se udělal na Dannyho, na Dannyho. No a co, jako, na kouřu jsme už dobrý. Ty vole, dost. To je sranda! Tady na! A radši ne, to by to ještě pustil. Jo. A pokud do mě, dámy a páni, jdeme vylíz nahoru, jsem na tu sklužavku. Tak, jak to v ní uváděl tady náš Denny. Jej, já se musím tady podívat. Denny se připravuje na výskok, nebo ne? Nejvíc. No počkej. No. Vole, dobrý, to stačí. Dobrý. Teď půsteme. Jo! To je paráda. Daj se na to. Taká. Vole. Ty vole, takže dámy a páni, toto je naše houpání. Toto je naše houpání, tady zase točí Denny. Kubí zkouší co nejvíce rozhoupat. My se možná budeme loučit u našeho 7. vlogu. Nebojte, natočíme jich víc. OK, čekejte. Ahojky, čauky, mňauky. Těším se na 8. vlog. Kubí taky? Ano. Já taky, čas bus, autobus, obrus.